Záchranáři a sanitky výjíždějí v horku častěji, na zdraví lidí se projevily změny počasí. Přeji vám příjemný den, sledujete zprávy Jihočeské televize. Enormní počet výjezdů hlásí v posledních dvou týdnech Jihočeská záchranná služba. Počet lidí, ke kterým výjíždějí sanitky, se zvýšil o víc než 30%. Za zdravotní problémy můžou prudké změny počasí. Momentálně hlavně velká vedra na jihu Čech. Jeden týden podzimní teploty, další naopak skok do horkého léta. Teplotní výkyvy zamávaly se zdravím lidí a výrazně zvýšily počet výjezdů záchranné služby. Poprvé už před 10 dny. Při té náhlé změně skutečně trpěli jak kardiaci, tak lidé s nervovými onemocněními, epileptici, astmatici, takže to bylo skutečně dramatické. Teď trápí Jihočechy další změna počasí, vlna veder. Lidé v rozpálených budějovických ulicích hledali místa, kam by se ukryli před sluncem. Máme rádi teplo, ale takový přiměřený a tohle je až moc. Říká maminka Batolete. Nejvíc trpí právě malé děti a seniori, ale problémy mají i mladí lidé. Také oni musí v horku odpočívat pod stromy. Někde tady po městě chodit, to je hrozný pak. Odpolední teploty šplhají až k 35 stupňům Celsia. Na slunci je ještě hůř. Jihočeští záchranáři se proto v posledních dnech skoro nezastavili. Myslím si, že většina těch výjezdů, kterých je teď skutečně, řekl bych, minimálně o třetinu, mnohde až o polovinu víc než je běžné, tak je způsobena zase tou změnou. Rychlý skok do horkého léta se podepsal na zdraví desítek lidí. Výjezdů je někdy tolik, že se sanitky už ani nevrací na základnu záchranné služby v Budějovicích. Zpravidla zde dvě až tři sanitky čekají v pohotovosti, ale dnes skutečně se míjí jedna druhou, potkávají se na cestě a těch výjezdů je opravdu enormní množství. Přestože zatím většinou nejde o kolapsové stavy, potíže lidí se v horku zhoršují. Kardiaci a lidé s oběhovými onemocněními a s nemocemi dýchání samozřejmě na to okamžitě začínají reagovat. Horko přitom nesužuje jen seniory. I mladí lidé hledají stín na zastávkách a cestující v autobusech trpí. Na přímém slunci nevydržela ani babička z vnoučaty. Tak jdeme ze sluníčka, už prý jsme tu chvilku, tak jdeme prý ze sluníčka. Osvěžení v rozpálených ulicích hledal každý trochu jinak. Někdo u proudu s vodou, jiný se občerstoval z pítka před poštou, další ve stánku se zmrzlinou nebo ledovou tříští. Tak většinou jsme v tom stínu, že jo? A hodně pijeme. A chodíme do bazénu, no. V takovém vedru roste i únava a nesoustředěnost lidí za volantem. Důležité je také nepřepínat síly při sportování nebo práci na zahradě. Klíčové je nevystavovat se zbytečné námaze na tom slunci. Lidé starší 70 let by podle lékařů neměli přespoledne zbytečně vycházet ven z domova. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.